cvičená pídělka. Pojď, Ferko, ano, jde ti to. A jedem. Běž. Píď, tak. Nehybej se, to rozmazává. Tak. A bacha, levotočivá zatáčka. Počkej, mohl bys to rozepnout a ona by měla pravotočivou zatáčku. To když rozepneš, tak může ještě jít po okraju. Počkej, chápeš? Otoč to, zpátky tak. A tady jde ti na ruku. Ano, naše přebornice přemýšlí, jak tuto překážku zdolat. Ano, velmi výborně si vede. Zatím naše favoritka. Prosím, milá pídělka, můžem se tě opýtať? Ako to dneska jde? Dneska. Třeba mohli byste jít pryč? Dneska to opravdu nemám náladu. Kde? Ano, je to zpátky. Nevzdává se. Jezus. Ano. Jsi přetrhlaný. Ano, to snad nie je možné. Už netrama. Chudá. Ona mává publiku. Nehovorím si srandu.